Že samozřejmě můžeme to udělat. Želání takové slečny, zákon. Takže přání takové krásné slečny, to je zákon. Boris, promiň, já jsem paní. Tak, sdělím transový seans. Takže uděláme transovou seanci. Чаще я делаю или с гонгом, или со своим музейным бубном. Частей ты сеансы делам будь с гонгом, либо со своим кузельным бубном. Ну, а очень редко делаю с ним и с тем, с болельщиком. Вельми зрідка то делам так же обои на одно. Вот сейчас так и сделаю. Але тет вам то уделам. Поднимите руки, пожалуйста, моя гарда, мои курсанты, ученики, чтобы я посмотрел, сколько вас. Так, просим вас, сведните руки, моя гарда, мои жаци, что на мне уж аспонь одно были, ать вим. Гарда, выборна. Третинка вас тут určitě є, а то скоро как не к пулке. Так, третинка вас тут є, можна же пулка. Так вот, вы знаете уже все, что на трансовых сеансах деется. Так же вы уж то знаете все, что се на тех трансовых сеансах деет. Для остальных. Так, а теперь про ты остальные. Во время трансового сеанса у вас могут возникнуть видины, слышины или какие-то злачные подсыты. Během té transové seance můžete mít vidiny, slyšiny nebo nějaké zvláštní pocity. No, obvykle u třetiny slyšení to bývá. Většinou tak třetina těch posluchačů mívá tyto pocity nebo něco. Tak nebojte se toho. Tak zaprvé nebojte se toho. Jestli vidiny jaké-to špatné. Jestli ty vidiny budou nějaké špatné. Tak radujte. Tak se radujte. Это вы избавляетесь каких-то страхов, травм. То вы се избавили някакого страху, небо някаких травма. Психических травм. Психических травм. Тянутся и от детства, а могут быть и честно. Ты травмата се могут тягнуть уж из детства, небо то может быть травма, треба течко някакое черствое, то е едно. Где видины будут красивыми? Když ty vidiny budou krásné, radujte. Tak se taky radujte. To je vaše dalnější rozkrytí. To je vaše takzvané další otevření. To je samé slyšení. Zrovna tak slyšiny. Очень часто во время трансовых сеансов откликаются те органы или части тела, которые требуют лечения. Velmi často při těch transových seancích se ozývá ta část těla, která potřebuje léčit. To už může být příjemné i nepříjemné. Ty pocity zase mohou být příjemné i nepříjemné. Tak radujte se lůbem i čekejte zázraky. Tak se radujte z jakýchkoliv pocitů, čekejte zázrak. Поскольку когда яркие пульсы, то часто бывает и оправдывает зазрак. Když má někdo opravdu pocity, cítí je hodně, tak může se i zázračně uzdravit. Tak to všechno, zakrujte glásky, uvolňte spíš, i malší transmisián z vás čeká. Takže zavřete oči, uvolněte se, sedněte si pohodlně a čeká vás taková krátká transová seance. Thank you.
Otevřete oči. A otevřete oči. A usmějte se. A usmějte se. Dobře. A teď zvedněte ruce, u koho byly jakýkoliv zlačné fucity, vidiny, slyšiny, i podržejte, aby já posčítal statistiku. Tak a teď prosím vás, zvedněte ruce, kdo měl nějaké zvláštní pocity, vidiny, slyšiny, prostě cokoliv, co bylo neobvyklého. Já potřebuji statistiku vidět, já to vždycky sčítám. No, přibližně půlka vás je šikulky. Tak přibližně půlka, to jste šikulky, talentovaní, jste se mi tady sešli.